Na mnoha místech se o podzimních prázdninách konají akce pro rodiny s dětmi. Rodiče, kteří nemají volno, mohli využít například program právě Domů dětí a mládeže ve Štětí. Na letošní prázdniny podzimní pro děti jsme si připravili jednodenní výlet, kde jsme se vydali teda s menší skupinou do lesa. Došli jsme až k Mortlochu, kde jsme si společně opekli buštíky, postavili jsme si lesní domečky, které jsme pak vyhodnotili. Byl to super výlet, bylo to fajn. Ačkoliv počasí v pondělí mě bylo sichravé, neskazilo náladu dětem ani dospělým a místo plánovaných 10 kilometrů si ještě asi 3 přidali navíc. No, jak mně se to teda hodně moc líbilo, ale po cestě jsme šli a jedna holčička spadla do louže, ale jinak jsme šli a třeba chvilku jsme běželi, chvilku ne a potom, když jsme šli zpátky, tak jsme sbírali houby. Do lesa na túru se vydalo 12 dětí s pedagogickým doprovodem. Za to o úterní dílničky v budově DDM byl zájem dvojnásobný. A na dnešní tvoření jsme měli připravené podzimní dekorace, kde jsme si děti rozdělili do skupinek. Měli jsme 24 dětí, takže po 3 skupinkách se střídali po herničkách, učebnách, kde jsme společně tvořili dýničky, strašáky, bubáky. Dneska jsme měli prázdniny, tak jsme šli do DDM a vyráběli jsme si různé výtvory. A vařili jsme polívku a perník. Měli jsme recept a dělali jsme to sami. Co jsme uvařili, tak to jsme snědli. Bylo to dobrý. Teď tu máme takový zápichy, jsme si dělali a jsme pak dávali. Do toho máme netopíra, ducha a ještě dýni. Svými výrobky se mohly děti pochlubit rodičům, protože si své výtvory odnesly domů, aby jimi mohly vyzdobit své podzimní parapety a zahrady. Tento rok připadá 17. listopad na sobotu. Dalšího volna se děti školou povinné dočkají tedy až o Vánocích. Vánoční prázdniny začnou 22. prosince. Pro Kabelovou televizi Štětí, Renáta Valešová.